Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u slíbeného Let's Playe. Jak jsem říkal, jsme v videu znovu zrození a ten Let's Play bude, jak jsem již říkal, ze hry, která je podobná WoWku a vy jste už asi z názvu poznali, že to bude hra Hearthstone Heroes of Warcraft. Tato hra je teda inspirovaná hrdiny z WoWka a pokud nevíte vůbec, o co jde, tak je to vlastně hra, která je karetní. Ale jak jsem, já si myslím, že většina z vás tuhle tu hru zná. Vlastně je to hra od Blizzardu, je to free to play, může to zahrát kdokoliv, úplně zdarma, hrajou tam z hráči celého světa. A já jsem to objevil teda i až teď, i když vím, že je to starý, ale dřív jsem to nechtěl nějak hrát, ale teď jsem to spustil, je to fakt super. Ve 10 dnů v kuse jsem to prostě pařil, hrál, strašně mi to bavilo a nemohl jsem se prostě od toho dostat a doufám, že teda vám teď v těch let's playch aspoň něco ukážu, nějaký můj skill. Nehraju to teda dlouho, i když je to stará hra, ale doufám, že teda něco vám ukážu. Nevím, jestli víte, o co v téhle hře jde, ale jak jsem již už napověděl, je to karetní hra. A jde o to, že vlastně tady v My Collection si sestavíte svůj balíček, se kterým pak hrajete a vylepšujete se ho. Vylepšujete si ho a dáváte si tam kartičky a vlastně crafting mongu si můžete craftit a tak dále. Nevím, jestli teda vy to znáte tu hru, ale já budu volet takovou tu zlatou střední cestu, že vám vlastně řeknu, o co tady jde. A dáme si prvně jako na začátek úvodní video. Dáme si practice. A ukážu vám asi s nejlepším balíčkem plýstáckým proti nějakému normálu, třeba, nevím, Hunterovi, ne to ne, a nevím, třeba Roguně. Ukážu vám vlastně, o co v té hře jde, ale já si myslím stejně, že většina z vás tady tu hru zná. Druhý díl už se vrhneme na nějaký možná sérii, která bude mít aspoň nějaké trošičku smysl. Uvidíme. Jak vidíte, na začátku dostanete své karty, ze kterých jste si že jo, vy vybírali. Nejlepší je začátku si nechat karty, které mají malý tady to číslo nahoře, proto jsou vaše mana castery, který samozřejmě šestku, budete muset čekat 6 kol. Takže takhle si to nechám a vytáhnu, vydám pliče tu šestku. Vystojí trojka Demolisher, to je super karta. Dostanu coin, protože hraju druhý. A vidíte, náš oponent tady už vytahuje Taunt. To se týče teda té hry, tak tady vlastně máte svoje hrací pole, každý ten váš hero má různou abilitu. Každý ten hero je teda z WoWka, to je teda Anduin, to je Valíra. Z WoWka, no z WoWka bych neměl říkat, spíš z Warcraftu. Je to Heroes of Warcraft, jo? Ano, přesně tak. A máte hrací plochu, máte karty, tady svůj, ten svůj balíček, z kterého se vám random vytahujou karty. A vlastně vy takhle hrajete a vytahujete, máte různé karty, každý vlastně takhle se má jiný specializace. Tady teda Holy Smite, ten dává 2 damage a tady vlastně vidíte, kolik to má životů a tady vidíte, kolik to má hapeček. Takže já to tím krásně zabiju a endnu turn. Mohl jsem samozřejmě vyložit tohle. To je, když je váš minion healnutý, si lížete kartu, ale já jsem to nevyložil. Udělal jsem trošku jiný tah. Teďkon si dám Norčaj Klerika. A ukončím tah. Norčaj Klerik je fakt dobrá karta, protože když je tenhle minion healnutý, tak si vlastně lížete kartu a to už jsem vlastně říkal. Jakož je to proti normál oponentovi, tak je to fakt easy. To fakt hodně easy. A radši tohle. A o co tu jde? Vlastně zabít toho hýra druhýho. Aby váš přežil, že jo? A ježiš, mě to zničí určitě Demolisher. Ježišmarja, to ne. A dobrý.
A jde to zabít vlastně, že jo, tohohle hýra, ale já myslím, že většina z vás tohle tu hru zná. Takže opravdu to pojedu jen hodně rychle. Vážně rychle se na to vrhnu. A nebudu otálet. Peru to do něj. A tyhle peru do něj. Nevím, co udělá, ale tohle je teda takový jakože tah na prd, no, o ničem. No, to mě trošku mrzí, protože náš klerik byl výborný, ale jak vidíte, Demolisher na každém start turn dá dva damage tu random minion, což je úplně super. Já vložím Yetiho. Teď tak jako těžko říct, co udělat. Protože ten mě zabije klerika. Hele, beru to všechno do něj. A uvidím, co on mě na to odpoví. On tam vykládá dalšího Gnomish Inventora. Což je taková lízací karta, která není až tak špatná. To zase musím uznat. Ale náš Demolisher. Jako ne, ten Gnomish Inventor. Já to teda nepoužívám v žádném svém balíčku, ale je to taková 2-4 ještě lízací, jako. Není to fakt špatný, to vůbec není. Já samozřejmě Holy Smite zničím tohle. Zbavím se tohle. Vyhýluju si to. A peru to do něj, ať je to nějaký trošku agresivní. Tahle hra, co se týče způsobu, tak je strašně moc, můžete hrát agresivně, že rovnou perete všechno do něj, můžete hrát ofenzivně, že... Co to bylo? Můžete hrát ofenzivně, že vlastně budete zabíjet pro mě jeho miniony a čekat vlastně až naprčí a uschne. Ale taky se to dá tak hrát samozřejmě. Já se teda painem zbavím tohodle. Vyložím si znovu Yetiho. A peru to zase opět do něj. A už má jen 9 životů. Zvědavej, co on s tím udělá. On tam vykládá. Tak, teď teda můj Demolisher, ano, výborně. A já se teda omlouvám, teď to uvidíte asi střih, protože mě zvoní mobil, že to musím už vzít. Jsem z 5 nebo z 6, jak chcete, to je jedno. A k tomu vám se teda zvoní mobil, dobrý, tak dobrý, tak. Tak, co já teď můžu udělat? Že se zbavím tohohle šulina, vyhyluju se, vyložím Ozu, kterou jsem si teda mohl šetřit, ale budíš. A ježišmarja. A zátekuju s tím do něj. Už má jen 4 životy a určitě netuší, co by mohl udělat. Samozřejmě na začátku mého turnu dám 2 damage Demolisherem. Ale to asi nepůjde do něj. Tak vidím. Půjde to do něj, super. A nyní je náš oponent mrtvý. Takže já děkuju. A byla to taková ukázka na tom, jak to vypadá na normál oponentovi, který je fakt easy. Nyní vám ukážu, jak to vypadá na oponentovi, který už tak easy není, ale přesto je taky easy a bude to expert a dáme si taky rogunu, ať vidíme vlastně, v čem je to tak rozdílný, či stejný. Já teda z 95% experty dávám, ale pokud dostanu fakt blbý karty, tak je možný, že... že
Že já to taky prohraju, že jo. Ale takže máme tady Power Shield, který je dobrý, ale v začátku se jako nehodí dva úplně. Protože zatím miniony mít nebudu. Deal 2 nemyš, to se hodí. Ale já vyhodím oba Power Shieldy asi. Ona se měla vyhodit. Jo, Norče, kolik? Jo. Jo, docela dobrý, docela dobrý. A nedovykládám. Ať taky máme trošku nějakou tu výhodičku. Ježíš Maria. Tak to nám je úplně jasný, co musíme udělat, musíme si ho prostě vyhýlovat. Zase výhoda v tom je ta, že nám to lízne kartu, což se nám fakt hodí. A připeru to do něj. Protože nevím, co jiného udělat. On se nám samozřejmě možná nějakým způsobem zbaví našeho klerika, ale to nám až tak vadit nebude, protože jsme si aspoň lízli tu jednu kartu, která byla sice na hovno. Ale aspoň nám tam nebude příští kolo, že jo. Tak, jak vidíte, už to není tak nubický, jak byl ten předtím oponent, ale já si vyložím svého druhého Norče. Hele, to vypadá jako velmi zajímavý tah. Vyhýru si ten jeden životek. A to za mě nedošlo. To mě nedošlo, že on může do toho udat žurku. Sakra. Já jsem blbej, no to je jedno. To jedno nevadí, nyní je jednou konec. Vložíme si tanka. A ukončíme to. Jelikož tank je... Senjin je super tank, který ho mám strašně rád. Tak, co já teď můžu udělat? Je zbavit se tohodle. Nebo tohodle. Nebo se vyhýlovat. A se vyhýlu, hele. Když se ho vyhýlu, tak mi to dá. Určitě se zbavím tohodle. A Holy Smitem se zbavím tohodle. A uvidíme, co on... Ježišmarja, teď mám jeden život. Ach jo. No nic, failuju to. Opravdu to failuju. Oh, to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. A jelikož máme dvě holinovy, tak jistě víte, co nás čeká. Tohle. Musel jsem to tak udělat. Musel jsem to tak udělat, protože vlastně on by mě strašně moc ubližoval. Těma svýma hrozně moc kartičkama, že jo? Tak, a co my tu nyní máme? Máme tu Twilight Drakea, kterýho si vyložíme, protože dostaneme nějaký HPčka navíc, 6 HPček to jde. A Shadow Word Defense se zbavíme tohodle. Je to trošku škoda, používat Shadow Word Def na takovouhle love kartu, ale... Bohužel. Ježíš, co to znamená? Teď jsem absolutně nepochopil jeho logiku, ale OK. Já se rád přiučím novým možnostem. Tak, teď je jasný, co uděláme. Rozsekáme tohle, že se nám to vůbec nelíbí. Dáme si tam Yetiho. Jílen, ježíš, já jsem měl hýnout Drakea, jsem debil. Nevadí, nevadí, nevadí. Ach jo. Tak. Náš oponent teda použil Headcrack. Co, já to ani neznám, ty rogunský vymoženosti. Každopádně, on když se nám ho bude chtít zbavit, tak se ho zbaví stejně, takže bude výhodnější healovat nás. A peru to do něj, protože stejně někam jenom nemůžu. A už má jenom 13 životů, tak vidíte, že by se to mohl dát, ale jak vidíte, opravdu není to až tak easy. Jak to vypadá.
že prostě ten expert oponent není tak lehký, ale pořád jako si myslím, že to zvládne každý malý dítě. To je těžko říct. Samozřejmě heal. To je těžko říct, jestli mu to zabít. Ne, jdu do něj, zbyde mu už jenom 9 životů. Samozřejmě on to zabije tohle kolo, že jo? Tak. To zabije dačerkou, ubere se tím sám 2 životy, ale mě se tam vysumanuje novej golem. Oh. Tak, no jo. Tak, peru to do něj. Minus 2, už mám 5 životů, tak doufám, že ho nějak zabiju. Co kamarád? Kamarád si sám ubírá, to je hezký. Proč se používá ty headcracky, tyjo, kolik toho má? Jo, aha, ono se mu to vždycky vrátí do ruky, jasné. Ale se stejně vyhýlil, takže mu to jak hovnu úplnýmu. No to je jedno, příští kolo. To je trapný. Já ho nemůžu vložit, aniž bych nesilencnul miniona. A je trapný jak svině. To jsem nevěděl vůbec. Tak. Díky za naburstování. A teď seš právě mrtvej. Jak jste mohli vidět, už to nebylo taková procházka růžovým sadem, ale nebylo to nic těžkýho. A pokud máte nějaký fajnový balík, tak byste mě vždycky porážet. Já jako ukázku bych takhle to mohl ukončit. Protože jste vlastně viděli už co se týče Hearthstone takhle jakože všecko. No to být takový úvodní videjko. Kdy vám se měl ukázat, jak se ta hra hraje, já myslím, že většina z nás tu hru zná, chápe, a nebo pochopila až teď. Každopádně je to super hra a v budoucnu chci natočit série, kterých si necháte jedině zdát. Teď se s vámi loučím a doufám, že se vám to líbilo, ta hra Hearthstone. Tak jo, takže se uvidíme u dalších videí, určitě sdílejte, no to je, to můžete taky, ale určitě odebírejte a lajkujte, budu za to hrozně moc rád, komentujte, říkejte, co třeba jsem dělal špatně, a co jsem dělal dobře, a co se vám nelíbí, líbí, určitě budu natáčet i vovko, ale to až v dalším videu, takže jo, čau.